Přátelé, 25. října losujeme o tohohle toho Mustanga. Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Uděláme spolu test. Uděláme spolu takový reálný testík tohohle toho Mustanga. Je to ten Mustang, u kterého je soutěž. Ta soutěž probíhá na mým Hero Hero účtu a 25. října, což je fakt za chvíli, bude slosování. Bude slosování o toho Mustanga, dělala se generálka motoru. Akorát jsem tam nalil olej do převodovky, taková poslední třešnička na dortu. Vyzkoušíme spolu jiskru, já jsem to fakt ještě neskoušel a uděláme reálný start. Ať ho prostě slyšíte, já ho chci taky slyšet, ať ten motor se prostě vyzkouší, protože ten motor se dělala se taková, řekněme, menší generálka motoru, je přetěsněný, nový ložiska, nový simrinky, měnil se vlastně řadící automat. A já chci, aby ten motor jste ode mě, nebo toho Mustanga ode mě dostali ve stavu, že ten motor bude 100% funkční, že ten motor bude 100% v pořádku. Jinak, jak jsem říkal v těch předchozích videích o té motorce, tak tomu Mustangové je samozřejmě sedačka, to je fakt krásná, klid řetězů, kaslík, nádrž, ta nádrž je horší, to je prostě na renovaci, ale ten Mustang je kompletní, jediný, co mu prostě chybí, tak je zadní blatník, ale základ na renovaci je za mě skvělej, originál štítek, který souhlasí vlastně s číslem motoru. Ale nic, to by se opakoval, to jste určitě všichni viděli. Hele, dost řečí, jdeme vyzkoušet jiskru a dáme ten reálný start. Vyzkoušíme jiskru, já jsem teda nenašel novou svíčku, tohle to je použitý NGKčko, ale... Vidíte to? Doufám, že to tam je vidět. Jiskru hází pěknou. Je to teda použitý NGKčko, ale vyndal jsem ho vlastně z funkčního pionýra. Já doufám, že to na tom, na té kameře bylo vidět. Hele, jdeme startovat, já se to těším jako malý dítě. Benzín na hadičku, to si myslím, že bude dostačující na to vyzkoušení. Na to vyzkoušení to úplně stačí, jo. Jak říkám, já jsem ten motor neskoušel startovat. Já nevím, jak se to bude chovat, jak se to nebude chovat, já jsem ho prostě neslyšel, já jenom doufám, že mi neudělá ostudu. Tak, já jsem sem dal jenom ještě improvizovaný filtr vzduchový. To je prostě důležitý to, kdyby tam nebylo, nebo ta směs by byla hrozně chudá, mohlo by si to i blbě nasát, nasávat směs, jo, takže ten improvizovaný aspoň nějaký vzduchový filtr je hrozně moc důležitý. Tak, ještě mu přidáme do hadičky, pojď. Hele, je to fakt jako first real start, jo? No, slyšeli jste to? Krása. Krása. Přátelé, on došel benzín z té hadičky, ne? To je prostě hustý. Ono to docela baští. Ne, dělám se legraci, on fakt ten benzín z té hadičky došel. Ale ta motorka vrčí. Je to živý. Ani to moc nekouří. Já jsem teda ten olej namíchal jsem ho tam trošičku víc na takovej ten první start, ale já asi se vykašlu na tu hadičku. Dám tam měniční cíkačku. Aby ten motor prostě, aby se aspoň ohřál, jo.
jsem to možná přehnal s tím improvizovaným filtrem, zkusíme to bez toho. Bez toho filtru je to hrozně moc chudý. Ale nevadí. Já si najdu stříkačku. Aby jsme to vyzkoušeli nějak víc. Tak jo, hele, tak jste to slyšeli, viděli, motorka běží, motor je živej, já z toho mám samozřejmě radost, ještě ho budu muset seřídit, malinko zvednu hladinu, tam se jenom přihne ten plíšek, já se na to ještě musím podívat, jo, pořádně. Tohle to byl fakt ta realita, ten reálný start poprvý po smontování kompletně toho motoru, po přetěsnění, po všem, hele, ten motor prostě nekouří, vypadá to všechno, to vypadá prostě skvěle, i ten zvuk byl fajn, jenom ho potřebuji ještě trošičku seřídit, doladit, jak se říká. A každopádně 25. toho Mustanga dostanete ode mě jeden z vás. Kdo to bude, to se necháme překvapit, každopádně to bude jeden z vás, kdo je členem vlastně mýho Hero účtu. Pokud ještě nejste, přemýšlíte o tom, tak jakmile se automaticky, nebo takhle, jakmile se připojíte, automaticky budete ve slosování 25. Takže já 25. října, teďkon tohoto měsíce, si vytisknu 25. někdy dopoledne, si vytisknu všechny lidi, kteří jsou členy, nebo kteří se připojili na můj Hero účet. Já si vytisknu ty cedulky se jménama, prostě vystřihnu, dá se to do osudí a na šprcek jednoho z vás vylosuje. OK, pak se budou ještě losovat náhradníci dva a mám pro vás připravenou jednu jakoby speciální cenu, takže se budou losovat, myslím, 4 lidi. A kdo jste opravdu už na mém Hero účtu připojený, tak určitě jste tam viděli video, a co se připravuje dalšího, taková specialita jenom pro vás. Jo? Okay. Díky za pozornost, uvidíme se příště, a zachovejte mi přízeň a já se na vás budu těšit. A nezapomeňte, 25. října losujeme.